Zástupci města Litoměřice převzali stříbrnou cenu za kvalitu ve veřejné správě za realizaci místní agendy 21, jako jedné z efektivních metod kvality ve veřejné správě. Ocenění se jim dostalo 18. února v Hradci Králové během 10. národní konference kvality ve veřejné správě. Ceny ministerstva vnitra byly udíleny v rámci slavnostního večera v kongresovém centru. Za Litoměřice ji převzali tajemník městského úřadu Karel Chovanec a politik zdravého města Litoměřice Petr Herman. Pořadat konference bylo ministerstvo vnitra společně s Královéhradeckým krajem a Radou kvality České republiky s podporou města Hradec Králové. Program konference byl zaměřen na výměnu zkušeností z oblasti zvyšování výkonnosti a kvality organizací veřejné zprávy, na vzdělávání úředníků a inovace ve veřejné zprávě. Místní agenda 21 je mezinárodní program zavádění zásad udržitelného rozvoje na místní úrovni a týká se měst, obcí i regionů. V České republice podle místní agendy 21 postupují například radnice zdravých měst. Cílem je vytváření procesů, které příznivě ovlivní kvalitu života nejen současných obyvatel měst, ale také život generací jejich dětí. To vše ve spolupráci s veřejností. Udržitelný rozvoj je jedním z cílů Evropské unie i Organizace spojených národů.